Můžeme se schovat pod postel. Zblásnil ses? Prostě rád. Tak jo, no tak rychle to utáhni. No tak pojď. Jdi první, Leo. Sakra. Na Leole jsem moc starý. Pokud mě nezabije sakra. Ten chlap, tak se o mě postarají ty šílený nápady. A co budeš dělat teď? Nejdřív musíme vypadnout. A o to se hádat ne... A to prdele.